Dokud smrt ticho je ve vzduchu, smrti jsem unikl snad jen o půl chlupu. Velký Alastor zemřel pro přátele. Pardon, že to kazím, však tu jen začneme. Prahnu po svobodě jak nikdy předtím. Snad přijdu na to, jak svou dohodu zatím. Jen co zjistím, jak se mohu odepnout. Schválně, kdo tady bude vládnout.